Ahoj, máme tady pátek a to znamená jediný, jdeme se podívat na nový stroje ve Farming Simulatoru 22. Většina strojů, který si dneska představíme, tak už byla oznámená, ale jsou tam i nějaké novinky, takže pojďme na první. A to je New Holland Brau 9070L, je to sklízeč hroznového vína, čili hroznů z našich vinic, které budou ve Farming Simulatoru 22. Co to obnáší? Je to harvestor, sklízeč za 169 tisíc euro nebo dolarů, záleží, jak tam bude nastavená cena, s krásným výkonem 121 kW nebo 164 koní a s variabilní převodovkou. Nádrž na naftu o velikosti 270 litrů a k tomu ještě taky AdBlue na 41 litrů. Maximální rychlost je pak 25 km v hodině, zásobník na hrozny pak máme na 3100 litrů a celková váha stroje je 8,6 tun. Pracovní rychlost harvestoru je 8 km v hodině a samozřejmě sklízí jenom víno či hrozny, jak chcete. Jako další tam máme traktor hodící se hlavně do vinic a do úzkých prostor sadů. Fendt 200V Vario, je to jeden z menších traktorů, který Fendt vyrábí a co to všechno má. Že samozřejmě budeme si moc nastavit výkon od nějakých 58 kW do 85 kW, což je krásný, protože tady ty malý stroje se vejdou absolutně všude a hodí se na ty malý práce určitě. Nádrž pak má na 68 litrů plus 16 litrů AdBlue. Celková váha stroje je 3,2 tuny. Cena tohoto traktoru je od nějakých 77 tisíc, nejspíše to ta nejnižší cena, ale co to má hlavně, tak zase variabilní převodovku, čili nějakou automatiku a maximální rychlost je 40 km v hodině. A za traktorem si můžeme taky všimnout vleku, který je speciálně pro tajtu práci na vinici určený. Je to vlek Furman LVS 12000 a je to speciální vlek zrovna na hrozny, takže jediný, co tam budete moct uložit, tak počítám, že budou nejspíš jenom hrozny. Krásná cena 39 000, je to velkoobjemový, vyjde se tam 12 metrů krychlových. Celková váha tohohle vleku je 3,2 tuny a jak už jsem říkal, pobere jenom hrozny. Další stroje, o kterých už víme a byly oznámeny, tak mezi ně patří traktor Landini Rex 4DT. Je to traktor od nějakých 39,5 tisíce, začíná na nějakých 51 kW a dá se modifikovat až nějakých 80 kW. Převodovka je tam kupodivu manuální, velice jsem zvědavý na manuální řazení. Tak nádrž pak máme na nějakých 80 litrů nafty a maximální rychlost je 40 km v hodině. Celková váha tohoto traktoru je pak 2,9 tuny. Hned za ní můžeme vidět zapojený postřikovač Hardy Mercury 4000L 4000 litrů. Je to sprayer, rozprašovač, rosič, který nám ochraňuje rostliny proti škůdcům a samozřejmě taky různým chorobám. Nádrž, jak už jsem říkal, také na nějakých 4000 litrů, cena pak 28 000. Váha tohle stroje postříkovače je 870 kg a šířka pracovní šířka je 4 metry a pracovní rychlost 15 km v hodině. Pak vidíme, že to bere teda klasický hnojivo a samozřejmě nějaký herbicidy. No a dostáváme se k poslednímu stroji z tadyto fact sheetu pátečního. Je to zase New Holland a to konkrétně TK480 Methane Power, což trošku naznačuje. Je to malý traktor, pásáček, zase vhodný do vinic a samozřejmě těch olivových sadů. Jeho cena začíná na nějakých 57,5 tisících a výkonově je na nějakých 55 kW, což je 75 koní, takže krásný výkon. Převodovka zase manuální a samozřejmě, pozor, metan, naznačuje to CNGčko. Budeme moc nejspíš tankovat z našich bioplynových stanic. Jeho rychlost pak žádný zázrak, 12 km v hodině, ale uvidíme, co to snese. Hmotnost tady toho traktora je pak 3,6 tuny. Takže krásný pásáček od New Hollandu, jsem na něj velice zvědavý a pro dnešek je to vše. Já vám děkuju, samozřejmě můžete dát like, můžete dát klidně i dislike, potěší odběr a mějte se krásně zase příště s nějakou novinkou anebo z nějakého streamu u Farming Simulator. Čau. Nazdar. Bazar.